Pánské hodinky Festina s chronografem a s duálním časem. Tento japonský strojek je umístěný v ocelovém pouzdře s koženým páskem, ocelovou sponou, zadním šroubovacím ocelovým víčkem, předním minerálním sklem. Hodinky jsou vodotěsné a testované na tlak 10 barů. Uvnitř se nachází hodinový strojek, kde za pomocí hodinové, minutové a mimostředné sekundové ručky nám hodinky určují čas. Dále zde nalezneme okénko pro datum. A další funkci je zde chronograf, kdy při stlačení horního tlačítka spustíme centrální sekundovou ručku, která nám odčítá sekundy a v levé části nám odčítá na malém ciferníčku minuty. Pro ukončení stopování stiskneme opět horní tlačítko, spodním vynulujeme. Dále se zde nachází ještě 24-hodinový ciferník, kdy ručička oběhne jednou za 24 hodin. A za hodinovou ručkou je schovaná ještě jedna ručka, která lze nastavit za pomocí korunky tak, že nám bude určovat domácí čas a my si můžeme nastavit jiné časové pásmo, když se dostaneme z domovského času, kdy hodinky potom nám budou sledovat čas aktuální v tom daném pásmu a tadle hodinová ručička nám bude sledovat domácí čas pro lepší orientaci mezi těmi dvěma pásmy.